informace o činnosti. Mezi zasedáním zastupitelstva obce číslo 23 a 24 se konaly schůze rady obce číslo 23, 21, 24, 21 a 25, 21. Rada obce schválila usnesením 3/23/2021 provedení prací na instalaci elektrického vrátného pro vchod pro cizí strávníky do jídelního pavilonu základní školy dle předložené nabídky firmy Rovina stavební. Usnesením číslo 4/23 schválila dodatek číslo 2 ke smlouvě o dílo na zakázku rekonstrukce školní kotelny a vzduchotechnika školní kuchyně základní škola Kostelec u Hlešova uzavřené dne 11.8.2021. Usnesením 2/24/2021 schválila pronájem bytu číslo 37 v domě seniorů Kostelec u Hlešova od 1.12. Usnesením 4/24/2021 schválila dodatek číslo 3 ke směrnici číslo 1/2010. Usnesením číslo 5/24 schválila uzavření dodatku číslo 8 ke smlouvě o zajištění stravování ze dne 15.7.2015. Usnesením 6/24/2021 schválila uzavření dodatku číslo 5 ke smlouvě o nájmu prostor sloužících k podnikání a podnikatelskému pronájmu věcí movitých ze dne 15.7.2015. Usnesením 7/24/2021 schválila dodatek číslo 1 ke smlouvě o dílo na výkon autorského dozoru na zakázce rekonstrukce školní kotelny a vzduchotechnika školní kuchyně základní školy Kostelec u Hlešova. Usnesením 8/24/2021 schválila čerpání účelových finančních prostředků příspěvkovou organizací základní škola Kostelec u Hlešova na nákup drobného hmotného majetku na rok 2021 ve výši 100 000 Kč. Usnesením 2/25/2021 schválila pronájem bytu číslo 12 v domě seniorů v Kostelci u Hlešova. Usnesením 3/25/2021 schválila rozpočet příspěvkové organizace základní škola Kostelec u Hlešova a Kristův Ježíš na rok 2022. Usnesením 4/25/2021 schválila rozpočet příspěvkové organizace Mateřská škola Kostelec u Hlešova a Kristův Ježíš na rok 2022. Rada obce souhlasila usnesením číslo 5/23/2021 se zařazením investičních záměrů uvedených v žádosti příspěvkové organizace základní škola Kostelec u Hlešova okres Kroměříž do strategického rámce MAP pro ORP Hlešov a usnesením 6/23/2021 souhlasila se zařazením investičních záměrů uvedených v žádosti příspěvkové organizace Mateřská škola Kostelec u Hlešova okres Kroměříž do strategického rámce MAP pro ORP Hlešov. Rada obce vydala usnesení číslo 3/24/2021 směrnici číslo 1 k provádění inventarizace majetku a závazků obce Kostelec u Hlešova a usnesení 5/25/2021 vydala směrnici číslo 2/2021 o finanční kontrole. Rada obce doporučila usnesením číslo 9/24/2021 předložit zastupitelstvu obce ke schválení podání žádosti o dotaci z podprogramu 129660 údržba a obnova kulturních a venkovských prvků na opravu kaple v Karlovicích. Rada obce pověřila usnesením číslo 5/25/2021 starostu obce prověření možnost i řešení dopravní situace na odboru dopravy městského úřadu Hlešov. Dále další informace, já si jenom tady zrovna s dovolením možnosti, abych na to nezapomněla.
Další informace, 2.11. proběhlo jednání na Městském úřadu Holešov s pořizovatelem a zpracovatelem změny číslo 1 územního plánu pro stavbu Holešova o další postupu. 3.11. byla doručena předžalobní výzva od firmy ABV Flow, vyjádření objednatele prostřednictvím právního zástupce. Bylo odesláno 5.11.2021. Dál 6.11. proběhla výsadba Hrušňové aleje v Karlovicích. Dále byla provedena výměna elektrického boileru v nájemním bytě nad hasičskou zbrojnicí a bylo provedeno vyčištění zanesené části povodňového příkopu. 15.11. bylo doručeno dodatečné stavební povolení na dešťovou kanalizaci garážiště Zahájí. Dále 5.11. a 6.11. proběhl audit hospodaření obce Kostelec u Holešova za rok 2021. Nebyly zjištěny chyby a nedostatky. 18.11. byla objednána oprava přívodu elektrické energie do školní kuchyně u firmy MK Miroslav Kunz v hodnotě 45 000 Kč bez DPH. Práce budou provedeny 17.12.2021. 22.11. byla doručena odpověď firmy ABB Flow na vyjádření objednatele ze dne 5.11. po porazí s právním zástupcem bylo ze strany obce reagováno 5.11.2021. 22.11. byly u stavebního úřadu Městského úřadu Holešov podány žádosti o kolaudaci chodníku na průtahu obcí a chodníku ubytovek. 9.12. se konala kolaudační prohlídka staveb a následně byl na obě stavby vydán kolaudační souhlas. Radě obce byl předložen k námitkám první návrh pasportu místních komunikací. Radě obce byl předložen k připomínkám návrh strategického programu obce na rok 2022 až 2027. 2.12. byly odeslány žádosti o stanoviska hasičského záchranného a hygienické služby Zlínského kraje a hasičského záchranného sboru pro kolaudaci stavby základní školy Kostelec u Holešova ve stavbě schodiště. 2.12. byly starostkou a místostarostou předány poukázky na nákup zboží v hodnotě 350 Kč důchodcům ve věku 80 a 80+. Starostka se účastnila na seminářích, konferencích a schůzích. 5.11. seminář kontrola příspěvkových organizací zřízených územními samosprávnými celky. 5.11. valná hromada mikroregionu Holešovsko. 8.11. exkurze pořádaná na Smoštěnka, obnovitelné zdroje energie, příklady dobré praxe. 11. až 12.11. setkání starostů obcí a měst Zlínského kraje s představiteli Zlínského kraje. 23.11. členská schůze svazku obcí pro hospodaření s odpady. Přehled podaných žádostí s požadavkem na vyřízení dle zákona 106. V období mezi konáním zasedání zastupitelstva obce číslo 24 až 25 byly vyřízeny nebo jsou připravovány k vyřízení. 32 žádostí od právnických osob, 4 žádosti od zastupitele obce, 1 žádost od fyzické osoby a 2 odvolání od zastupitele Žurka proti rozhodnutí obecního úřadu. Dne 27. 10. bylo doručeno rozhodnutí Krajského úřadu Zlínského kraje k odvolání právnické osoby proti rozhodnutí OU Kostelec u Holešova číslo jednací OU KUCH 1007/2021, příkaz k poskytnutí dokumentu. 12.11. bylo doručeno rozhodnutí Krajského úřadu Zlínského kraje k odvolání právnické osoby proti rozhodnutí OU Kostelec u Holešova číslo jednací OU KUCH 1038/2021, příkaz k poskytnutí dokumentu. 15.11. bylo doručeno rozhodnutí Krajského úřadu Zlínského kraje k odvolání právnické osoby proti rozhodnutí obecního úřadu Kostelec u Holešova číslo jednací 1011/2021, vráceno k novému projednání. 10.12. bylo doručeno rozhodnutí Krajského úřadu Zlínského kraje k odvolání právnické osoby proti rozhodnutí o úplnosti Holešova. Tady to teda ale nebyla právnická osoba, to se omlouvám.
tady bylo, tam bylo, to bylo, myslím, zastupit. Já teď nevím, nedávám. Jo, rozhodnutí pro odvolání zastupitele inženýra Petra Žurka, jo. Tady je chyba. Číslo o úku 1049/2021 rozhodnutí obecního úřadu bylo potvrzeno. Tak, dávám prostor dotazům zastupitelů. Já jestli bych se mohl zeptat tady k těm dvěma usnesením rady 5/24/2021 a 6/24/2021. První mě překvapuje, že ke Skolarestu máme k jedné smlouvě už 8 dodatků a u druhé 5 dodatků. Já se přiznám, že teda nějak jsem ztratil v tom souvislost, o čem jsou ostatní dodatky. Smlouva o zajištění... Já myslím, že jako jo, to si nemusíme vysvětlovat, jo, ale mám dva dotazy, jako jo. Za prvé, jestli ty dodatky visí na profilu zadavatele? Zatím ne. Ale měli by, že? My je ještě nemáme podepsané z druhé strany. Jo, ale předpokládám, že těch zbylých 7 v tom jednom případě a zbylé 4 v tom druhém případě si by tam taktéž měli vyset. To nevím. No to v každém případě, jestliže jednou smlouvu visí na profil zadavatele, tak jakákoliv změna, tam vždycky taktéž musí být. A já nevím, to dává si na profil zadavatele ty smlouvy o pronájmu. Tam to nebylo. Oni visí na obci, jako na stránkách obce. To jsou nájemní smlouvy a smlouva o zajištění spravování. Tam to nemá visí na profilu zadavatele. No a druhý dotaz je, že od začátku ve smlouvách a v dodacích vládne poněkud kompetenční chaos. Některé smlouvy a některé dodatky schvalovalo zastupitelstvo, některé schvalovala rada, takže se chci zeptat jenom, jako jestli si v tom nějak uděláme jednou provždy jasno, protože jako opravdu, aby jeden dodatek schvalovalo zastupitelstvo, v tomto volebním období si 100% pamatuju, že minimálně jedno jsme schvalovali jako zastupitelstvo a zbytek schvalovala rada, tak to mě nepřijde jako konzistentní. Tak já neříkám, že mi povíte hned, ale jenom bychom si v tom udělali jasno. Já nemám asi úplně až tak dobrou paměť, že bych si pamatovala, kterou nájemní smlouvu, teda smlouvu pro nájmu nebo o zajištění stravování nebo dodatek schvalovalo zastupitelstvo. Každopádně toto jsou smlouvy, nebo tyto dodatky jsou podle zákona o obcích v gesci rady obce, aby je schválila. Čili nájemní smlouvy v podstatě všechny může schvalovat rada obce, pokud si, včetně dodatku samozřejmě, pokud si zastupitelstvo nevyhradí usnesením tuto pravomoc pro sebe. Tím, že tu smlouvu schválilo zastupitelstvo, tím si tu kompetenci vyhradil. To už jsme diskutovali tady mockrát, protože jsme to tam asi 6 let. A jakým usnesením to, jak bylo schváleno, to si dozajisté dokážete dohledat v těch smlouvách, protože tam musí být napsaný ta právní doložka, kterou jsme tady řešili minule, že kterým usnesením ten dodatek byl schválen. Ta právní doložka musí být i v tom dodatku, jo? Prostě to jsme si tady minule vysvětlili, dělali jsme tu těch smlouv s klasou a s něčím. Já nevím, jestli je to u těchto nájemních smluv, jestli je to jako tak, jak vy říkáte. My si to ověříme a podle toho bychom se potom zachovali. Já jenom k tomu, jako zastupitelstvo by se mělo vyhrát zase tu pravomoc vzít k sobě právě usnesení, a někdo by nejde jednou o tom hlasoval. Jako projděte si ty smlouvy a ty dodatky a udělejte si tabulku, kdo to jakým usnesením odhlasoval. A je v tom skutečně chaos. Jo? Není to pravidlo, je to jednou tak, jednou jinak. Teďka mě překvapuje, že několik posledních smlouv schvaluje rada, proto jsem se zeptal. Já neříkám, aby jsme to řešili hned, ale jenom, prosím se na to můžete podívat. Pak bych tady měl ještě k tomu,
že teda v rámci toho schodiště, že se teda podalo na hasiče a na, na hygienu, teda souhlasný stanovisko, to je v pořádku, takže se blížíme ke kolaudaci. A protože ty obě stavby probíhaly zhruba zároveň, jak teda schodiště, tak i ta kotelna vzduchotechnika, tak se chci zeptat, v jakém stavu je ta druhá stavba z hlediska dokončení kolaudace, přípravy řízení. Kotelna a vzduchotechnika byla záležitost, která se nedělala na stavební povolení, ale dělala se jako na stanovisko stavebního úřadu, že není třeba stavební povolení a územní rozhodnutí. Takže v podstatě kolaudace u těchto staveb není. Dobře, Ještě někdo má nějaké dotazy tady k tomuto? Tak pokud tomu tak není, tak prosím o přečtení návrhu usnesení. Zastupitelstvo obce Kostas Uhlešova bere na vědomí informace o činnosti.